Na zimním stadionu v Ostrově je 8 hodin ráno a začínají volné jízdy mladší žaček. Další krasobruslařská soutěž olympiády dětí a mládeže. 28 krasobruslařek narozených v rozmezí 1. července 2007 a 30. června 2011 bude bojovat o medaile, o umístění, o body, o co nejlepší výsledky, ale hned ta první má skutečně vysoké cíle. Je to Markéta Sukupová, vedoucí žena českého poháru, dokonce už starší žaček, tedy o kategorii výš. Nezdržuje se mezi svými vrstevnicemi a pokouší se prosadit hned mezi staršími soupeřkami. Dvojitý axel v parádní kombinaci s dvojitým tulupem a dvojitým Rydbergerem. A trojitý Rydberger. Trojitý tulup s dvojitým tulupem v kombinaci. Ještě jeden trojitý tulup. Trojitý axel. Dvojitý flip. Markéta Sukupová, 12-letá krasobruslařka z Jihomoravského kraje, z klubu Stadion Brno. Velikánský talent, takhle, kdyby pokračovala celá soutěž, tak bychom byli úplně nadšení. To až tak úplně očekávat nemůžeme, protože tohle je skutečně výjimečný zjev mezi českou mládeží. Věřím, že to potvrdí i paní Monika Škorničková, která je vlastně šéfkou přes reprezentační trenéři, říkám to správně. Jsem předsedkyní, dobré ráno. Dobré Jsem ráno. Předsedkyní trenérsko-metodické komise Českého krasobruslařského svazu, takže víceméně máte pravdu. No a co k Markétě? To je opravdu radost se na ní dívat. Přesně tak, souhlasím s váma. Je to hodně už vyzrálý výkon na to, kolik je. A je pravda, že má všechny předpoklady k tomu, aby jsme někdy opravdu tu reprezentantku v seniorský, juniorský i seniorský kategorii měli. Protože je pracovitá, schopná, paní trenérka hledá možnosti, hledá směry, hledá vlastně tak, jak by to asi očekával ten potom následující vrcholný výkon v těch vyšších věkových kategoriích. S tím, že tam je potřeba trošičku dbát i na kompenzační věci, aby prostě to přišlo v pravý čas na správném místě. Trenérkou je Pavla Skotalová, říkám to správně, a
No, byl to výkon, se kterým bude mít hodně starostí i většina krasobruslařek z té kategorie starších žaček, která bude následovat odpoledne. Souhlasím. Máme už rozhodnutého vítězce v mladších žaškách? Skoro asi ano, že? Řekla bych, že ano. Ale tak pořád ještě jsou ve hře další dvě medaile. A tohle byla skutečně jízda skvělá. Veliká radost tady v Kisenkraj. 71 bodů, nádherná známka. Ne úplně nejvyšší v jejich životě, ale samozřejmě přes 70 bodů se dostat ve volné jízdě, to je něco úžasného. Na to i mnohé juniorky nestačí a ty už jezdí třeba o jednu kombinaci víc, takže ty body jim tam potom s nás přibývají. A piruetu. A jednu piruetu navíc. Deborah Kohenová, krasobruslařka z hlavního města Praha. No a tady se dostáváme, řekněme, do té standardní úrovně mladších žaček u nás. Takže bude tu výkonnostní rozdíl, ale vlastně teď opravdu musíme zapomenout na to, co jsme viděli před chvilkou a začít se dívat jinýma očima. Na úvod to byl dvojitý Rittberger. Volný program mladších žaček na zimním stadioně v Ostrově odstartovala Markéta Sukupová z Jihomoravského kraje. Markétko, jaké to bylo a je výhodou nebo nevýhodou být první? Pro mě to bylo super, jakože zážitek, že jsem měla po hrozně dlouhé době první, protože naposledy jsem měla první v nováčkách, což jsou třeba 4 roky zpátky, takže a hodně jsem si to užila, protože jsem měla i krásný let, takže to pro mě bylo výhodný. A spokojená? Jo, hodně jsem spokojená. Vlastně zajela jsem všechno, co jsem mohla, nespadla jsem, takže pro mě úplně bomba. Markétko, jak se ti líbí olympiáda dětí a mládeže? Strašně super, je tohle obrovský jakože zážitek a nová zkušenost. A je to tady hrozně super, hrozně fanoušku tady, je tady úplně jiná atmosféra a je to prostě pro mě boží, je to tady hrozně dobrý. Markét, my držíme palce a moc děkujeme. Děkuji taky, nashledanou.